To je taky pěkný, no. Píči, sorry, Oldo. Bacha! Já čeká na autobus, vole. Bacha, má tam Tomáše, jo, na kruha. Tyčka! Haj! Tyčka! Šlo to zevnitř, Tome. Nešlo, dva tyčka, Tome. Podle mě zevnitř od tohle týčalo, jako potom takhle jako. Pak to šlo takhle a pak to vrátilo zpátky. Takhle nevím, ale já jsem viděl jako letíme od tyčky. Já taky, no. To už se to vracelo, to šlo od té levý tyčky. Ale bude to na videu, pak se na to podíváme. Tak ten si přiledí. Tak co teda? Na videu. Ty jsi to viděl, do? Já myslím, že byl gól, ale... Taky jsi to viděl, já jsem to viděl blbě, no. Já jsem to neviděl, takže nebudu nic ani říct. Já jsem taky nic neviděl. Šlo to od té levý tyčky, to šlo do brány, a se to stočilo zpátky. Viděl to Tomáši? Taky gól. On to má digitální oko. Honzo, ty vole, podívej se na to, ty vole. 1-0.